Škola třeba podle inspekce nedostatečně ověřuje, kdo vlastně zkoušku skládá. Za cizince by ji tak mohl vykonat někdo jiný. Nedochází k přesné identifikaci těch uchazečů o to proskoušení ve zkušební místnosti. Kontrola totožnosti, která probíhá na naší škole, je bez chyb. Za kurzy češtiny si jazykovka přitom účtuje v průměru 3,5 tisíce korun. Zkoušky má pak provádět podle vládou stanovených pravidel. Našli jsme řadu nedostatků v dokumentaci už vykonaných zkoušek. Opak se stejné chyby u různých uchazečů, nepřesně sečtené bodové hodnocení. Nedostatky odhalené v téhle konkrétní kontrole jsou vlastně triviálního rázu. Ta pochybení jsou Docela závažného charakteru. Neuznáváme žádné pochybení, které by mělo nějaký vážnější význam. Trvalý pobyt na základě úspěšné jazykové zkoušky uděluje Ministerstvo vnitra. Se školou prý dobrou zkušenost nemá. Ministerstvo vnitra v souvislosti právě s jazykovou školou Pelikán podalo několik trestních oznámení na cizince, kteří absolvovali na uvedené škole jazykové zkoušky z češtiny, neboť ti cizinci nevykazovali ani základní znalosti českého jazyka. Trpělivost do dochází ministerstvu školství. Jazykovku opakovaně žádalo, ať nedostatky napraví. Vzhledem k tomu, že nedošlo k jejich odstranění, tak podnikáme právní kroky, které v nejzaším případě mohou vést až k výmazu ze školského rejstříku. Inspekce se teď chystá do dalších škol. V kontrolách budeme pokračovat i nadále. Úředníci ještě čekají, až se ke zjištěným pochybením vyjádří jazyková škola Pelikán. Pak teprve ministerstvo školství rozhodne, co dál. Nebude to ale dřív než po novém roce. Josef Svoboda a Jiří Pánek, Televizenova.